Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Beta u komentovaných zpráv. A vedle mě samozřejmě sedí Vladimír Kapal. Vladimírku, já tě vítám vedle sebe. Ještě jednou dobrý večer, vážení posluchači. Dobrý večer, Soňo. Tak já také děkuji. Takže, abychom šli k věci, dneska máme opravdu velmi horkou neděli. A možná, že ta sobota byla ještě teplejší. Určitě v Dubí a tam bylo opravdu velice horko, protože dělnická strana sociální spravedlnosti se svým šéfem Tomášem Bandasem svolala demonstraci. Ta demonstrace měla název Proti rasismu a násilí. Tomáš Bandas tam měl také svého přítele Mariana Kotlebu, kandidáta na slovenského prezidenta, pozorňuji. K té demonstraci došlo z toho důvodu, že před týdnem jsme o tom mluvili, bylo to v souvislosti s útokem na chlapce, který se zastal jedné paní, která byla napadena poté, co romskými ženami, poté, co zachránila jedno dítě, které nebylo její, ale viděla, jak nějaký romský chlapec ho tam topí, takže se mu šla pomoc a pak celý incident se odehrál vlastně na toto téma a skončilo to brutálním napadením mladíka. V rámci toho Tomáš Vandas, kterého jsme také měli ve studiu, svolal demonstraci. A ta demonstrace proběhla, účastníků tam bylo zhruba 200 a byla by poklidná. Kdyby tam nedošlo k jakémusi útoku na jednoho fotoreportéra Parlamentních listů, Víta Hasana, my ho známe. Moc dobře ho známe, protože on se účastní opravdu některých takovýchto akcí a do jaké míry on sám vyprovokoval tu situaci, která tam končila tím, že byl napaden, to tedy nevíme. A neviděl to ani Tomáš Vandas, s kterým jsme po demonstraci i hned mluvili. Tomáš Vandas to neviděl, celý tento incident. Byl na druhé straně. A po té, co projevil, co měl projev a pak ještě tedy i ten Marian Kotleba, tak se odebrali právě na to místo, kde k incidentu s tím chlapcem, který byl zbyt, tak ke kterému tam došlo, to byla vlastně ta plovárna. Samozřejmě, že mně to přijde skoro, jak kdyby to bylo všechno vyprovokované. Těch novinářů se tam sešlo hodně a jak známe, novináři jsou opravdu v některých případech jako hyeny. Takže ten vztah těch demonstrantů k novinářům samozřejmě byl adekvátní. Ale celé vlastně se to takhle zvrtlo a teď toho byly všechny noviny. Tisk toho byl mainstream, o tom psal samozřejmě mainstreamoví novináři, to patřičně osolili Tomášovi Vandasovi a celé dělnické straně. A myslím si, že ten incident neprospěl, nebo vůbec ta demonstrace možná nebyla přínosná pro dělnickou stranu. Vladimíre, jak ty to vidíš? Tak za prvé o tom incidentu na té plovárně romská strana, jak jinak, hovoří naprosto opačně. V podstatě podle romské strany ten incident v tom Dubí si udělal ten kluk sám. Ta paní rasisticky křičela, ono to víme, bylo tam spoustu svědků. A jak se vyjadřují Romové, to víme taky, že to všechno otočí. To za prvé. Za druhé, já jsem viděl záběry z té demonstrace, které pořídil Žarko Raptor, a tam byla jakási členka dělnické strany, která udělala gesto a já jsem to gesto si opakovaně mi ho Soňa pouštěla a já jsem toto gesto sám analyzoval jako hajlování. A já to vidím jako velmi nešťastný projev. Podle Tomáše Vandase, s kterým jsme mluvili hned po tom incidentu, tak ten říkal, že to bylo vyprovokováno Vítem Hasanem. Samozřejmě Vít Hasan je to tmavý fotograf Parlamentních listů, hovoří úplně opačně.
takže jak to ve skutečnosti bylo, se dovíme pravděpodobně, až si to vyšetří Tomáš Vanda se svými spolustraníky. Já s ním budu zítra hovořit a pozvu ho pravděpodobně přes příští týden do našeho studia, abychom to probrali. Nicméně je velmi, velmi nešťastné, že součástí dělnické strany jsou lidé jako ona korpulentnější dáma, která to gesto bylo, já sám jsem ho vyhodnotil jako hajlování a já se domnívám, že by se to nemělo dít, protože to jenom dává nebo hrne vodu na mlýn mainstreamu a novinářům, kteří označují dělnickou stranu jako neonacistickou. Já jsem zásadně proti nacismu, jsem zásadně proti všemu, co nacismem jenom zavání, a proto já osobně bych si na své spolupracovníky dával velice, ale opravdu velice dobrý pozor, protože není možné, aby kdokoliv ze členů, já ani nevím, jestli ta paní byla členem, nebo jestli byla příznivkyní, nevím, všechno to zjistíme, až tady bude Tomáš Vandas, ale každopádně je velice nešťastné, že se nechali Vítem Hasanem vyprovokovat, je velice nešťastné, že tato korpulentní dáma tam toto gesto, ona si dala jakoby ruku na srdce pravou, pak ji vytrčila jako v nacistickém hajlovánském pozdravu a honem rychleji stáhla dolů. A já se domnívám, že toto gesto tam vůbec nemělo být vidět. Určitě. Protože v současné době samozřejmě všechny demokratické, ale hlavně pronárodní strany jsou ostrakizovány a je tady jasný nátlak, co nejvíce je dehonestovat a najít na ně něco, aby ve volbách neuspěli, protože se nám blíží volby. Je to tak. A tak je to opravdu, musí se velice opatrně a bohužel tu nálepku, kterou Tomáš Vandas má, tak vlastně takovéhle incidenty. Takováto individua jenom přiživují. Jasně. A ještě jednu věc musíme uvést. Tady se, prosím vás, situace vyostřila před těmi volbami natolik, že se opravdu dehonestují všichni, kteří z těch pronárodně cítících a vystupujících stran, tak proti ním se vede ohromná dehonestující kampaň. A já si myslím, že takovéto gesto velice, velice uškodilo i tam v těch místech, kde dělnická strana opravdu měla šanci uspět nebo má šanci uspět. Největší průšvih nebo tragédie na tom je, že se do tohoto boje proti národně orientovaným a národnostně orientovaným stranám, respektive dvěma stranám, tedy dělnické straně a SPD Tomio Okamury, že se proti ním vyrojili i kýble hnoje. A já jsem velice slušný, protože není po 10. hodině a nejsem jako mainstream, nebo jako zpěvák Radek Banga, tak jenom proto se proti ním to vyrojilo nejenom z mainstreamu, ale i z takzvaných jiných vlasteneckých, oni se tak označují jako vlastenecké organizace a strany, že to nemá obdobu. Ty útoky jsou vedeny nejen na samotné ty strany, ale a to i těmi, co se nazývají jako vlastenci a přesto útočí na tyto strany, ale i na veškeré jejich kandidáty. Takže já se domnívám, že takováto gesta je jenom voda na mlýn těmto žvounům. Nemělo se to stát. No a důvodem toho, že se ti takzvaní vlastenci takto chovají, je to, že chtějí odradit voliče
SPD a dělnické strany, aby je nevolili. A v podstatě získat jejich hlasy. Ale oni je stejně nezískají, protože ti lidé nic nenabízí. Ti lidé nemají, ty subjekty nemají ani materiální, ani lidský potenciál na to, aby oslovili voliče. A navíc jsou to lidé, kteří mnohdy jsou té skutečné reálné politice nahony vzdáleni. Ale zůstáváme stále usazeni v dubí, protože tady máme další bonbonek. A sice tentokrát je to ze strany státní veterinární správy, která kvůli salmonele nařídila zavřít v dubí prodejnu kebabu. Stažení více než tuny polotovaru pro přípravu kuřecího kebabu nařídila státní veterinární správa. Po zjištění problému byla provozovateli v Dubí na Teplicku až do odvolání pozastavena výroba. Zpracovatel koupil od polského dodavatele kuřecí stehna, která zpracovával na masné polotovary. V těch však laboratorní vyšetření prokázalo přítomnost salmonely. Jedovatým polotovarem pak zásoboval poskytovatele rychlého občerstvení v různých regionech. Jestli došlo ke kontaminaci masa při výrobě kebabu nebo jestli zdrojem nákazy byla zpracovávaná surovina, státní veterinární správa zatím neví. V současné době probíhá stahování polotovaru od odběratelů. Jak velkou část zásilky se podaří stáhnout, budeme vědět až po skončení stahování, uvedl zástupce mluvčího Petr Majer. S provozovatelem bylo zahájeno správní řízení, hrozí mu pokuta až ve výši 10 milionů korun. S výrobou bude moci pokračovat, až budou všechny odebrané vzorky v pořádku. Já bych jenom chtěl připomenout všem našim posluchačům, že jakýkoliv obnos, který utratíte v arabsky provozovaných provozovnách, tedy například v těch prodejnách kebabu, tak svými penězi fakticky podporujete muslimské bratrstvo, muslimskou obec tady u nás a vůbec muslimy v celém světě, protože vždycky musí odevzdávat 10% svého výtěžku té muslimské obci, tito muslimští provozovatelé. Nejsměšnější je, když si to napsala na Facebook nějaký brouk pitlik ti tam napsal, aby si uvedla důkazy. Tak jediný důkaz je, tak si přečtěte, prosím vás, Korán. Je potřeba si uvědomit, že jak Turci, tak jiní Arabové jsou muslimové a ti se řídí právě Koránem a ten jim to nařizuje. Takže z tohoto důvodu se tak děje. A dokonce, tam totiž ateisté nejsou, ano, mezi muslimy. Nejsou ateisté, ano. A navíc jeden z největších znalců islámu jako ideologie a především politického islámu, včetně práva šaria a vůbec toho všeho, co je kolem. Bill Warner o tom ve své publikaci píše, že v rámci Koránu, kde se o tom jasně hovoří, že všichni podnikatelé ve všech oborech podnikání islámského, teda muslimskými občany muslimského vyznání, tak musí dodávat těch 10% té své muslimské obci. A já si myslím, že jako důkaz slouží nejenom Korán, kde se to tam o tom píše, a i tady ta publikace byla Warnera. Když jsme u toho islámu, tak v současné době jakýsi imám prohlásil o těch průvodech hrdosti, jako byl Prague Pride a tak dále, je to v různých evropských zemích, tak prohlásil, no vidíte, vy to sami říkáte, že je to zvrácenost, je to strašná zvrácenost a proto my je zabijíme. Ano, a já jsem sám viděl na videu snímek, opravdu hnusný snímek účastníků toho Prague Pride, některých, teda neříkám všichni, ale někteří tam byli opravdu hnusní a vedle toho byl snímek pořízený islámskými bojovníky za čistotu světa v západní Evropě, bylo to ve Francii, jak právě jednoho tohoto geje
svrhují ze střechy asi 10-patrové budovy, protože právě to je trest proti těmto lidem, že budou svrháváni, tam se píše ze 7. patra, ale oni to tak nepočítají, zkrátka ze stromu. Dali ho vejš, aby to měli jisté. Takže je naprosto, když někteří heterosexuální návštěvníci Prague Pride, dokonce i se svými dětmi, což je pro mě naprosto nepochopitelné, tak tam propagují volnost a rovnost LGBT, já nevím, co ještě, a přitom si vůbec, ale vůbec neuvědomují, že i oni by se potom v očích těch mů stali těmi nebezpečnými káfiry, podporujících toto proti Mohamedově vyznání, toto hnutí, a že by mohli být jeho cíly. Ale o to je to vlastně horší, že tato zvrácenost, kterou normální lidé odsuzují, může vést až k paradoxně k takové situaci, že vlastně si lidé řeknou, no vlastně oni ty muslimové, oni to dělají správně, teď ono je to správný, že zabíjejí, teď je to něco zvráceného, a ten islám bude pak přijatelnější pro ty lidi ho přijímat. Ano, a ta další věc je, jak se projevují některé feministky, které jsou naprosto nesmiřitelné a ve svých vyjádřeních, a dokonce potom v těch diskuzích od mnoha mužů jsem četl, no tak když vidím tyhle ty ženský, ty feministky, tak on ten islám zase není tak špatný, aspoň by s takovýma ženskými pořádně zatočil. Takže i to jsou tak nebezpečné záležitosti, které by mohou ovlivnit myšlení lidí, ovlivněný už sami o sobě mainstreamem a podobnými zvrácenostmi, jako je Prague Pride, tak i toto nebezpečí islamizace Evropy a potažmo České republiky, tak by mohla získávat tímto způsobem své příznivce. A je to neštěstí. Tak dáme si něco radostnějšího. Putin si zatancoval s rakouskou ministryní zahraniční věcí. A ruský prezident Vladimír Putin si zatancoval s rakouskou ministryní zahraničních věcí Karin Knajslovou. Na jejíž svatbu přijel v sobotu a po účasti na slavnosti opustil akci, uvádějí rakouská média. Na uveřejněných záběrech je vidět, jak prezident tančí s Knajslovou. Objevila se také videonahrávka, na níž se ruský prezident srdečně loučí s manželi a odjíždí z akce. Takže Vladimíre, vidíš, jako je to takové hezké, já jenom jsem tady viděl, ale už tady žádný. Já jsem viděl fotku a kam odjíždí, víme, tak za Merkelovou. Tak kam odjíždí za Merkelovou, ale viděl jsem fotku novomanželky a novomanžela a myslím si, že Putin již tančil s hezčími ženami. Ale i tak je to pozitivní. Je to pozitivní určitě od něho, protože Rakousko je přece jenom členským státem Evropské unie, není členským státem NATO, a od Vladimíra Putina je velice dobré a přátelské gesto, že přijede na svatbu ministryně zahraničí této středoevropské země, notabene země, která svým směřováním se začala těm vandalským nájezdům muslimů bránit. A navíc je to jedna z potenciálních zemí, které by se mohly domluvit své čtyřkou při eventuální kolektivní obraně. Rakousko je vůbec zajímavé. Není členem NATO, je jenom členem Evropské unie. Ale zase, a nehledě na to, tam byly tehdy sovětská vojska až do roku 53, myslím. Nebo ještě déle. Myslím, že do roku 1953, nejsem si tím jistý. Potom tedy odešli. Odešlo tam, ale na rozdíl od Američanů. Fakt je, na rozdíl od Američanů, sovětská vojska odešla ze všech států, které okupovala, kdežto včetně francouzských okupačních vojsk a britských okupačních vojsk. No a jediný, kdo tady zůstali už na věky, jsou vojska Spojených států. Přesně v doktríně, kterou prohlásil kdysi
náměstek ministra obrany Donalda Rumsfelda Thomas Barnett, který prohlásil, že kam vkročí bota vojáka Spojených států, už nikdy toto území neopustí. No a je to kolem téměř 200 zemí, kde stále ještě se vyskytují. Tak podíváme se tedy na to setkání Merkelové a Putina. Tam je totiž šance převést vztahy dvou zemí na pragmatičtější kolej. V sobotu se v německé rezidenci Messenberg konalo setkání německé kancléřky Angely Merkelové a ruského prezidenta Vladimíra Putina, majících dlouhou historii ochlazování a zbližování, uvádí The New York Times. Noviny s odkazem na mínění analytiků uvádějí, že setkání Putina a Merkelové je šancí převést vztahy mezi Berlínem a Moskvou na pragmatičtější kolej po letech stoupajícího napětí. Když se hovoří o osobních vztazích německé kancléřky Angely Merkelové a ruského prezidenta Vladimíra Putina, často jsou připomínány některé zábavné momenty, například její ostré výroky ohledně jeho služby v KGB a jeho pokusy přivést ji do rozpaků pomocí velkého černého labradora, píše The New York Times. Dlouhá historie ochlazování a zbližování také sehrála svou roli v sobotu na německé rezidenci Messenberg, kde Merkelová a Putin jednali 3,5 hodiny. Noviny uvádějí, že to bylo jejich druhé setkání během posledních 3 měsíců. Po skončení jednání ani jeden z nich neudělal žádné prohlášení. Před začátkem setkání Merkelová a Putin prohlásili, že na programu dne budou taková důležitá témata, jako je zajištění stability na východě Ukrajiny a v Sýrii a také určení budoucnosti iránské transakce. Podle názoru analytiků setkání Putina a Merkelové je šancí převést vztahy mezi Berlínem a Moskvou na pragmatičtější kolej po letech stoupajícího napětí. Putin dříve navrhoval totéž a uváděl, že očekává od Německa pomoc v obnovení infrastruktury Sýrie, aby se uprchlíci mohli vrátit do země. Americké noviny uvádějí, že německá kancléřka také hovořila o nutnosti užší spolupráce, ale přitom zdůraznila, že na Rusku leží zvláštní břímě. Německo, ale především Rusko, jako členové Rady bezpečnosti OSN, nese odpovědnost za hledání řešení, řekla Merkelová. Domnívám se, že sporné otázky mohou být řešeny pouze pomocí dialogu. Oba státní představitelé také projednali energetické otázky, především stavbu plynovodu Severní proud 2. Vedoucí vědecká pracovnice Německého institutu pro mezinárodní záležitosti a bezpečnost Susan Stewardová upozorňuje, že na setkání státních představitelů v Berlíně není třeba se dívat jako na projev podstatného posunu v rusko-německých vztazích. Setkání spíš znamená naději, že dvě strany dokáží dosáhnout kompromisu v klíčových otázkách a přitom se nemusí vzdávat svého stanoviska v otázce role Ruska v ukrajinském konfliktu, píše The New York Times. No ty, aby to nenapsali. Tady se těm se to nehodí. Těm se to nehodí samozřejmě. A nehodí jim si to tak, že velmi. A to z jednoho prostého důvodu. Jako vždy jde o peníze, o americké peníze. A Američani už před časem varovali Angelu Merkelovou a vůbec Německo, že se podílí na výstavbě toho Nord Streamu, toho plynovodu, kterým by Rusko dodávalo do Evropy a především také do Německa svůj plyn. Jak vidíme, tak německý plynový gigant RWE, který v podstatě ovládá i českou odběratelskou sféru plynem, tak má své určité podíly v ruském Transgasu a naopak. Takže tam se to Američanům hrubě nelíbí. Gazpromu. A tam se to Američanům hrubě nelíbí, tato spolupráce, protože oni by nejradši od Rusů kupovali zemní plyn a mnohem dráž by ho jako svůj frekovaný plyn prodávali do Evropy. Protože pokud by se tomu takhle stalo, tak ten plyn ze Spojených států by byl asi o 30% dražší, než je ten, co sem proudí z Ruska. Tak a teď se podíváme na
na to, jak to vypadá na severu Sýrie, kde vojáci USA a Turecka se připravují ke společnému hlídkování v Sýrii. Vojáci USA a Turecka v nejbližší době zahájí výcvik na společném hlídkování v syrské Nambidže. 19. srpna o tom informoval turecký ministr obrany Hulusi Akar. A to je pěkné pokrytectví, podotýkám, protože podle plánu ohledně Manbidže turecká a americká armáda pokračuje ve své činnosti s cílem zajištění bezpečnosti a stability v regionu. To jsou taková ta slova dneska. Ale plán na stabilizaci Manbidže byl sestaven už v roce 2016. Podle dohod mají kurdští bojovníci opustit město. Takže zrada ze strany Američanů, protože v Turecku jsou považováni za komplice zakázané strany kurdských pracujících. Zároveň Sýrie oficiálně neschválila přítomnost sil USA a Turecka v Manbidže. Syrské ministerstvo zahraničních věcí označilo situaci za porušení rezolucí OSN a opakovaně se na mezinárodní organizaci obrátilo se žádostí, aby situaci vyřešila. Za poslední měsíce se vztahy Turecka a USA zhoršily. Strany bezvýsledně jednají o vydání amerického pastora Andrea Bronsona, který je v Turecku obviněn ze zapojení do státního převratu. 10. srpna USA informovali o zdvojnásobení cla hliníka ocel z Turecka, to bylo o 20% a 50%. Na pozadí zpráv o obchodních omezeních turecká lira ztratila asi 20% své hodnoty. Turecko reagovalo informováním o bojkotu elektronické produkce z USA a se svými partnery bude obchodovat v národních měnách. Vladimíre? Tady jasně vidíme, jaká i může být politika. Na jedné straně Spojené státy dělají veliké sankce proti Turecku, na stejné straně své někdejší spojence Kurdy v boji proti Islámskému státu zradí a hlavní ale problém, který je, že jak turecká vojska, tak vojska Spojených států nemají na území Sýrie vůbec nic, co dělat. Jsou agresoři, je to v podstatě akt vyhlášení války, protože jestliže cizí vojska vstoupí na území suverénního státu, tak je to válečný akt agrese. A o tom, že Erdogan sní o Velké osmanské říši, to už jsme hovořili několikrát, o tom, že to je psychopat, o tom jsme hovořili taky už několikrát, a o tom, že Američané svoji politiku dělají s takovou nálepkou USA first, takže to znamená, co je dobré pro Američany, tak se dělá, když je to mnohdy proti něčemu jinému, co říkají. Tady se samozřejmě jedná o území Sýrie a o neustálé provokování a znemožnění mírového procesu. Života a procesu v Sýrii. V podstatě tímto aktem, jak Erdogan, tak Pentagon podpořili Islámský stát. Protože ten se zase, a to budeš asi mít ve zprávách, aktivizuje u Idlíbu. Samozřejmě, protože tam byli sváženi veškerí džihadisté a tam to je takový kotel, který se tam mele. Ale ještě k těm Turkům, Turci ničí americké výrobky jako odplatu za to, co, jak se ošklivě k ním chovají Američané, takže kvůli diplomatické válce obou zemí. To za prvé. Turci podporující islamistického prezidenta Erdogana nahrávají na sociální sítě videa, na kterých rozbíjejí své iPhony a další americké produkty kladivy, střelnými zbraněmi a ohněm. Na jednom z videí muž před kamerou vyhrožuje Trumpovi, zatímco za ním klečí 4 kluci před tureckou vlajkou. Muž pak vezme chlapcům iPhony a rozbije je kladivem. No a říká, pokud nám budeš hrozit hladem, tomu se můžeme jen smát. Dělej vše, co můžeš, říká muž. Podívej se, co se stane tvým iPhoneům na Erdoganův příkaz. Takže takové jsou projevy
Je to směšné teda. Dokonce na dalších videí Erdoganovi stoupenci kromě rozbíjení telefonu vylévají také láhev Coca-Coly do záchodu. Připojuji se k mým soukmenovcům na protest proti americkým výrobkům. Podívejte se, jak čistím záchod touto lahví Coca-Coly. A to konec konců není tak špatný nápad, protože ta Coca-Cola funguje skutečně jako jakýsi nejenom deodorant, ale ona i dělá takové to antikalk, to znamená odstraňuje vápenité usazeniny. A to je docela dobrý. I mince. No ta, zkuste ta jim ty záchody vyleští. Zkuste si do Coca-Coly hodit zašlou 20 korun, nechte to tam 24 dní a pak ji přečtete hadříkem. Znova říkám, tyhle ty videa, tyhle ty informace, to jsou taková takové směšné záležitosti, které vůbec nic neřeší a jenom to svědčí o jednom, jak jsou ti lidé manipulovatelní. Teď se podíváme na slovenský portál Hlavné zprávy. Já bych ještě dodal, když jsme u toho Turecka, u toho Islámského státu, ty jsi tady četla, já nevím, jestli bys to našla, tu zprávu o té vězněné, já nevím, co to bylo, která to byla z národnost žena. Iráčanka, kurdka. Že jsme právě v tento regionu. Já se na to podívám. Najdi to, prosím, přečti to, protože já se domnívám, že to je daleko důležitější informace, velmi důležitá informace, kterou by naši posluchači měli vědět. To, co se dělo potom nějakýma iPhonama, to není až tak důležité, ale to se mě to tady hledá, protože mi to už předtím odpoledne četla a v podstatě, jestli to nemůžeš najít, tak to řekneme vlastní myslí. Ano, jedná se o to, že kurdská jezídka, která emigrovala do Německa, nebo... Řeknu to ona, od začátku. Tak. Ona byla zajatá Islámským státem, ano. Byla řadu měsíců vězněna. Po celou tu dobu svého zajetí byla opakovaně mnohokrát znásilňována a mučena. Pak se jí podařilo utéci do Německa. Dostala se utéci z toho islámského tábora, dostala se do Německa a v rámci uprchlické vlny do Německa tam poznala mezi uprchlíky jednoho ze svých mučitelů, znásilňovačů a trýznitelů. Takže ona ztratila důvěru, jak prohlásila, v celou Evropu. Ona to nahlásila, ale jak víme, tak německá policie je bezzubá, protože tato žena se obávala, je to mladá žena a velice hezká, obávala se o to, ten její trýznitel ji poznal, dokonce ji tam jmenoval. Ona mu řekla, že se plete, že se s ním nikdy nesetkala. Poznali se navzájem. Samozřejmě, ona by ho poznala vždycky, protože to byl člověk, který je tam mlátil, který opravdu je tam trýznil. Velice krutej, takže říká, že by ho poznala vždycky ve svém životě a ona udělala jednu věc. Ona se vrátila zpátky do iráckého Kurdistánu, protože se obávala o svůj život. Život tady v Evropě. Takže tady z tohoto této informace, která vyšla dneska, tak z této informace vidíme, jací uprchlíci na těch člunech, jací ubožáci, uprchlíci, nešťastníci na těch člunech se sem dostávají. Jsou to džihadisté, jsou to vojáci především. Podívejme se, jak vypadají. A jenom taková informace o 400 tisících lidech, především těchto džihadistů, německá policie nemá ani ponětí, kde jsou. Ztratili se někde po Evropě, nikdo neví, kde jsou. A 400 tisíc lidí, nemusí to být všechno džihadisti. Já bych se ještě vrátila k té dívce. Já to tak jenom dokončím. Těch 400 tisíc lidí by bylo schopno se svým výcvikem a vším rozvrátit naprosto celou Evropu, aniž by se evropské armády zmohly na odpor. Protože se v Německu tato kauza medializovala a byla to velká ostuda pro policii, tak policie se rozhodla, že ještě tuto ženu
bude chtít znovu vyslýchat, protože nemá dostatečné množství informací, ale ona již odjela. Dokonce tam za ní jeli na nějaké vyšetřování, ale prostě ona se už nechce vrátit, protože nechce riskovat svůj život. Takže, jak vidíte, přednější jsou džihadisté než mučená žena jezídka. Ano, ano. Teď se podíváme teda na ty hlavní zprávy SK, kde máme zajímavý článek o tom, co říká Salvini. Ten totiž pohrozil vrácením migrantů zachráněných na moři a vrátit je do Libye, říká. Migranti, kteří se už několik dní nacházejí na palubě plavidla italské pobřežní stráže, budou vráceni do Libye, pokud je nepřijmou jiné evropské země. To uvedl dnes italský ministr vnitra Matteo Salvini. Požadavek Salviniho přišel potom, když jej maltský rezortní kolega Michael Farrugia, když mu řekl, že jediným řešením je přistátí lodě Diciotti se 177 migranty na italském ostrově Lampedusa anebo v nějakém jiném italském přístavu. Loď Diciotti se nachází nebo nacházela ve Středozemním moři při pobřeží Lampedusy potom, když ve čtvrtek 16. srpna zachránila celkem 190 lidí. 13 z nich, kteří potřebovali naléhavou lékařskou pomoc, vzali na italský ostrov. Na přijetí zbylých 177 vyzval Řím Malta, to však odmítla s tvrzením, že člun s migranty nebyl v tísni, přičemž tito lidé odmítli maltskou pomoc a chtěli pokračovat v cestě do Itálie. Tyto informace přinesly agentury AP a DPA. Farrugia v nedělním tweetu obvinil Itálii z toho, že zachránil migranty v maltských vodách, a to jenom proto, aby jim zabránilo vstup do italských vod. Salvini v tiskovém prohlášení reagoval: buď se Evropa rozhodne konkrétně pomoci Itálii a může začít právě přibližně těmi 180 migranty na lodi Diciotti, anebo budeme nuceni udělat něco, co definitivně zastaví biznis pašeráků, a sice převezeme lidi zachycené na moři do libyjského přístavu. Evropská unie a OSN opakovaně zdůraznily, že vracení migrantů zachráněných v moři do Libye, kde jim hrozí porušování lidských práv a týrání, by bylo porušením mezinárodního práva. Itálie a Malta, země Evropské unie, ležící nejblíže k Libii, odkud vyráží na cestu přes Středozemní moře do Evropy velká část migrantů, se dostaly do sporu ohledně toho, kdo má přijímat tyto lidi zachráněné na moři. Itálie v červnu po nástupu nové populistické a euroskeptické vlády ukončilo dosavadní praxi přijímání téměř veškerých migrantů přicházejících ze severní Afriky, když Itálie zakázala ve svých vodách, ve svých přístavech zakotvit záchranným lodím. Ty ve vícerých případech strávili několik dní na moři předtím, než se vydali na Maltu nebo do Španělska. Několika lodím z migranty povolili zakotvit v přístavech až potom, když vícere krajiny Evropské unie souhlasily s tím, že si migranty mezi sebou rozdělí. Italský ministr dopravy Danilo Toninelli v neděli na Twitteru napsal, že chování Malty je hodné sankcí. Vyzval také současně Evropskou unii, aby zakročila a umožnila přerozdělování migrantů mezi vícero členských států, jinak Evropská unie nemá důvod existovat prý. Maltský premiér Josep Muscat mezi tím vyhlásil, že vyhostí do Itálie přibližně 120 migrantů, které našli žít v nelidských podmínkách na
farmě, která už byla zrušená, na Maltě. Dorazili do Itálie, nemohli si tam najít práci, proto přišli na Maltu, uvedl Musket o migrantech, kteří v dědině, teda v obci Kvormy, zaplatili asi 100 eur měsíčně, aby vůbec mohli pobývat ve stanech. Takže takováhle situace je mezi Itálií a Maltou. Přehazují si tam horký knedlík migranty a smějí se tomu samozřejmě neziskovky a také pašeráci, kteří lifrují lidi v současné době hlavně přes Španělsko. Tak, Vladimíre. Tak já bych k tomu jenom dodal jednu věc. Sice ta zpráva byla dlouhá, obsážná, ale komentář je velice jednoduchý. Pokud se nebudou veškeří migranté odvážet zpátky ze země, odkud se vydali na moře, tak se ten problém nevyřeší. Zkrátka, vozit je do Libie a tam je nechat být. To víš, a ty země se pak vystavují vlastně sankcím, protože v Libii se s nimi nelidsky zachází. Zatímco tady potom můžou nelidsky se chovat k místním obyvatelům Evropy. Je to tak, protože podívejme se, to jsou nesčíseně výdejí, všechno tohleto se bavíme o tom a už strašně dlouho a pořád ta Evropská unie a všechny ty státy Evropské unie se chovají jako hlupáci a pořád se dohodují, kdo si je tam veme, kdo si je tam neveme. Já bych je všechny volit odlifroval zpátky do těch zemí, odkud přišli a nebo odkud vypluli a tam si dělají, co chtějí. Jiného s tím nic dělat nelze. Salvini má doma trošku situaci dost stíženou tím, že není ve vládě sám, že tam je tedy i hnutí Conte z hnutí pěti hvězd, že tam je socialistický prezident a ti jsou velmi opatrnický a zvláště tedy prezident je pro Evropskou unii a hlavně je to socialista. V podstatě je to vlastně člověk ze strany, která způsobila tu katastrofální situaci migrační v Itálii, kde se v rámci jakéhosi pseudohumanity přijímali všichni migranti, kteří tam přišli na úkor místních obyvatelů, kdy si s nima mohli v podstatě hrát ty migranti jako kočka z myší, obsazovali jejich byty, ubližovali je, zabíjeli je a všechno jim procházelo. Je to absurdní, jak říkám, je to Absurdistán. A samozřejmě, že Salvini v tom chce udělat pořádek. To není jenom v Itálii, to je v celé Evropě od severských zemí v Anglii počínaje, končí Německem a v podstatě už se objevují i tady u nás a zatím jich je tady tak málo, že nejsou agresivní, ale uvidíme, jestli se ta jejich agresivita nezačne navyšovat a zvyšovat. Já bych si přál, aby se tomu tak nedělo, ale při současném složení naší vlády se obávám, že sem ti migranti začnou chodit taky. Musíme se tomu bránit. Oni tady jsou, ale myslím, jaký mají statut? Jestli turisty? Nějak. Oni jsou tady většinou ilegálně, a protože to nikdo nekontroluje. Ta Europass nebo eurodoklady, které dostali v Německu a mají volný pobyt. Oni si jen nedovolí policajti ani perlustrovat. Raději. Oni se bojí. Oni se jich bojí. Ještě stále zůstáváme v Itálii a podíváme se tam na kauzu mostu, který spadl. Italská vláda plánuje po pádu dálničního mostu v Janově zevrubné kontroly veřejných staveb po celé zemi. V dnešním rozhovoru pro italský deník Il Messaggero to řekl tajemník kanceláře premiéra a místopředseda vládní euroskeptické ligy Giancarlo Giorgetti nebo Giorgetti. Kontroly se podle něj budou týkat silnic, mostů, ale i veřejných budov, jako jsou například úřady či školy. Bude to operace zaměřená na údržbu v naprosto bezprecedentním rozsahu a s obřími investicemi do veřejných staveb.
uvedl Giorgetti. Vláda podle něj zatím nemá na tuto akci rozpočet. Kabinet prý ale nebude brát ohled na rozpočtový deficit HDP ani na evropská pravidla. Tak o tom mostu jsem četl, co spadlo u toho Janova, tak jsem četl zaprvé, že byl šíleným stavu, protože z toho to jsme už viděli, předtím dokonce, viděli, jak tam kabely nějak jala navisely. Za druhé byl prý špatně spočítán, protože při prasknutí jednoho hlavního nosného lana ten most musel spadnout a ty neměl tam další nějaké nosné lana. Ale hlavně byl to most, který byl ze 68. roku, myslím, a po celou tu dobu nebyly peníze na jeho opravu. A je to podobného něco jako u nás. My tady máme prý strašně moc mostů také v republice a 267 jich je podle vyjádření ministerstva dopravy ve špatném stavu, ale tam podotýká minister dopravy Ťok, že nehrozí pádem, že nejsou v havarijním stavu. Ale my známe případy, kdy se například tady na dálnici D10, kdy se takový jeden most musel strhnout, protože byl v takovém stavu, že by se nevyplatil opravovat. Takže já se jenom jsem doufám a věřím, že se taková tragédie, jaká se stala v Itálii u Janova, že se nestane tady u nás, protože do dneska nejsou vyproštěny všechny oběti, které tam jsou zasypány. A dokonce jsem četl takový názor, že některé oběti tam mohly zasypány přežívat a trýznivě umírat žízní. Pokud nebyly někde ve sklepě, kde by byla zásoba zavařenina. Tak, ale je to strašné, já jsem ten most viděla také postaven v 60. letech a přesto, že ta firma, která ho spravovala, tvrdila, že se o něj starala, tak to byla teda starost. Tak otázka tak, peněz taky. Byla to možná otázka peněz, nicméně stát má uzavřenou smlouvu s touto firmou a v případě, že ta firma neplní smluvní závazky, tak stát může odstoupit od té smlouvy. Jistě. A to asi bude muset, protože takovouto investici to bude opravdu hodně taky druhá otázka. Drahé. Taky jsem tam četl taky názor, že ta firma zpočátku tu údržbu dělala a nedostávala za to opakovaně zaplaceno. Takže to je všechno sporné. Jestliže by ta firma buď byla lajdák a nedělala nic, anebo dělala a nedostala zaplaceno, tak se na to vykašlala. Ono to je špatné. Každopádně ten most byl státní. Vzpomeň na most v Jablunkově. Tady se to stalo taky. Taky ano. A do dneška nikdo za to nemohl. Ano, a zemřeli tam lidé. Tak uvidíme, jestli v Itálii to bude vyšetřeno a jestli teda tak, jak přislíbil Salvini, přislíbil, že teda to vyšetří a že tam prostě ten kdo byl zodpovědný, že bude potrestán viník. Buď ukáže na někoho obětního beránka, který to odnese, anebo to zase vyšumí, protože si to budou u soudu dlouhodobě právníci přehazovat sem a tam a jako Jablunkov, tam v podstatě to je takových let a viník není žádný známý, nenašli ho. Tak teď se podíváme na cenzuru na sociálních sítích v Americe. Trump vystoupil proti sociálním sítím, které diskriminují své pravicové uživatele. Dva týdny poté, co byl hned z několika sociálních platform na internetu odstraněn Alex Jones a jeho Infowars, vystoupil prezident Trump s ostrou hrozbou směřovanou na moderní cenzory ve společnosti Google, Facebook, Twitter a další. Tou poslední kapkou mohla být včerejší zpráva, kterou zveřejnil pravicový think tank Prager University, který ukázal, jak Facebook skrývá jeho obsah před více než 3 miliony fanoušků této instituce. Sociální média totálně diskriminují republikánské konzervativní hlasy. Mluvím hlasitě a zřetelně za Trumpovu administrativu. Nenecháme to tak. Potlačují názory mnoha lidí na pravici a ve stejný čas nedělají nic s těmi druhými. Cenzura je velmi nebezpečná věc a zcela nemožná k uhlídání. Pokud třídíte fake news, není nic tak fake jako CNN, MC, NBC, and
MSNBC a stejně nežádám, aby bylo jejich nechutné chování odstraněno. Zvykl jsem si na něj a sleduji ho ze špetkou soli, nebo ho nesleduji vůbec. Příliš mnoho hlasů je ničeno. Některé dobré, některé špatné a to se nesmí dít. Kdo dělá tato rozhodnutí? Protože já už vám teď mohu říci, že se stalo mnoho chyb, ať se účastní každý dobrý a špatný a my se rozhodneme sami. Takže to byly slova Trumpa. Ještě tady podotýká, že Trumpovi příznivci byli během jeho volební kampaně aktivnější a šikovnější než příznivci Hillary. A mnozí soudí, že právě sociální sítě Trumpovi pomohly k vítězství. Levicoví psychopati v těchto technologických gigantech to samé už nechtějí dovolit, proto na svých platformách cenzurují stále častěji i legitimní pravicový obsah, aby pravici na internetu co nejvíce ochromili. Je to to samé, co se děje tady u nás na Facebooku, tady české lidé. A tak to oni jsou to správci, čeští správci, že jo? Nebude dělat nějaký ředitel téhle Americe se koukat na český, to ani nerozumí. To jsou čeští. A děje se to všude možně, děje se to a je to logické, protože oni potřebují oblbovat lidi. No tak ty opačné názory se tam zkrátka nedávají. To je ale naprosto běžné všude na světě. Zůstáváme stále ještě v USA, v Chicagu. Od pátku bylo postřeleno nebo zastřeleno 46 lidí. Jsme na portále Středoevropana a ten informoval před 2 týdny o krvavém víkendu v Chicagu, kdy bylo během 24 hodin postřeleno 40 lidí. Jak se ukazuje, jde o opakující se fenomén. Od pátku totiž bylo v tomto městě postřeleno či zastřeleno 640 lidí. Informují o tom kromě jiných Fox News. Nemá smysl rozebírat jednotlivé přestřelky, jedná se v podstatě o stále stejné nesmyslné a zbytečné zápletky, které mají ovšem ve většině případech stejné oběti a pachatele. Statistika to říká jasně. Většina postřelení a vražd se stane v těch částech Chicaga, kde žije vyšší procento černochů. Američtí konzervativci, což je taková americká ODS, říkají, že je to proto, že Chicagu vládnou demokraté a tím se snaží naznačit, že kdyby snad Chicagu vládli republikáni, že by po sobě černoše nestříleli a jak by toho docílili a především, kdo by ty republikány volil, když černoši i hispánci volí většinou demokraty a bílí tvoří v Chicagu jen asi 25% obyvatel. Každopádně se zase jedná o oběti a pachatele střelby, kteří se do světového tisku nedostanou. Ten se totiž nechce do detailu zabývat tím, proč k takovému násilí dochází a tak si raději počká na nějakého bílého střelce, což se čas od času někde objeví a tomu to pořádně nandá. Tady to jasně vidíme. Pokud se tam vraždí gengy černochů v tom Chicagu, tak se o tom nepíše a nedej bože, aby tam byla nějaká vražda bělochem, tak z toho udělají zprávu na titulku, na titulní stranu. To je všeobecně směřování tohohle toho světa řízeného novým světovým řádem k tomu, aby se opravdu zlikvidovala bílá rasa. Protože tady by ti bílí Američané viděli, jak se tam ti černoši chovají a oni to nepotřebují, no tak o tom nepíší. Ale tady se zblázní nějaký kluk bílej a je to na hlavních stránkách televizí, teda na hlavních zprávách televizí a na hlavních stránkách serverů a novin 14 dní. Je to opravdu vidět, že se jedná o plánovaný a dodržovaný směr toho směřování světa, kam ho chce dovést nový světový řád, a to je likvidace bílé rasy. Já bych to vstáhla i k naší první zprávě, o které jsme mluvili. Ano. A kdo ví. Ano. Tak teď se podíváme trošku na východ. Japonsko chce dodávat náklady přes transsibiřskou magistrálu. Rusko-Japonsko plánují využívat transsibiřskou železnici k vytvoření takzvaného třetího kanálu zásobování zboží mezi oběma zeměmi hned po letecké a námořní dopravě, napsal v neděli japonský deník Yomiuri.
Podle zdroje publikace se zkušební dodání zboží uskuteční na Transsibiřské magistrále v období mezi 11. a 13. zářím, kdy se bude konat v ruském Vladivostoku východní ekonomické fórum, kterého se zúčastní vedoucí představitelé Ruska a Japonska. Očekává se, že se zkušebních dodávek budou účastnit 5 až 10 společností, většinou japonských. Během experimentu budou vyhodnoceny ceny a doba dodání, postup celního řízení a další faktory, které mohou ovlivnit kvalitu a konečné náklady přepravovaného zboží. Nyní se zboží mezi Japonskem a Ruskem dodává vesměs letecky nebo po moři. Podle japonského ministerstva dopravy jsou lhůty dodání zboží po moři od 53 do 62 dnů. Letecké dodávání je mnohem rychlejší, ale nákladnější. Podle odborníků dodávání zboží přes Transsibiřskou železnici sníží náklady společnosti na 40% a doba dodání bude asi 20 až 27 dní. Já mám takový pocit, Vladimíre, jestli tu Transsibiřskou magistrálu jsme také nebudovali. No, Transsibiřskou magistrálu budovali naše Tatry 111 a mají tam dokonce pomník, protože bez té Tatry 111 by nemohla být vybudovaná. Ona se budovala už dřív, že jo? Ale dneska se to rozšiřuje, mám dojem, že to je celý dvoukolejný a jede se tam opravdu velmi dlouho, je to velmi velká vzdálenost a já se obávám, že tento krok Japonců je odpověď na snahu Číny, která chtěla otevřít novou hedvábnou stezku právě přes Transsibiřskou magistrálu do Evropy a že Japonsko jako věrný nohsled Spojených států je chtě předeběhnout, aby nestráceli Spojené státy především vliv na Evropu, která by byla potom zaplněna ekonomicky. Ano, Japonsko konec konců také trhy. To jsou velké trhy v Rusku. Ale Japonsko, já říkám, že si myslím, že Japonsko to je naplánované jako věrný spolusouputník Spojených států, tak chce tuto železnici obsadit, aby se z ní nemohla vybudovat součást nové budované hedvábné stezky z Číny, z Pekingu přes Moskvu do Berlína. No, ono je to ještě i přes Turecko. To má víc hedvábná stezka. To má víc odnoží, všelijaký. Ale uvidíme, jak toto. Mně to přijde trošičku jako zavádějící, že najednou teď, když o tom hovořili Číňani, že by se to tam mohlo vozit po železnici, no takže najednou se tam nacpali Japonci. Takže je to nohsled USA. Ano. A co sankce? No nebudou se dodržovat sankce komu? Když to podívej se na to, oni ty sankce dávají jenom na ty komodity, které se jim hodí. Proč nedodají sankce taky na letecké motory, teda raketové motory, které od Rusů berou? No těch se to netýká. Naopak tam se zvýšil obrat těho obchodu. Takže oni ti Američani dělají jenom to, co jim se hodí do krámu. Je to celkem logické, protože oni chtějí, a on to tam říkal, že se bude starat především o Ameriku, ale tady s těmi Japonci, no, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně by to bylo daleko rychlejší, o polovinu rychlejší než lodí, a asi o 2/3 lacinější než letadly. No, oni totiž ještě k tomu chci dodat, že Američané mají s Ruskem smlouvu na dodávání právě těch motorů, které nedokáží Američané vyrobit, tak oni mají smlouvu až do roku 2025. Takže sankce, nesankce. Ono by se to také mohlo obrátit i proti těm Američanům, kdyby to vypověděli, protože by museli platit nějaké sankce asi, nebo nevím, jak to mají ošetřené, ale samozřejmě, že Američané se tomu brání, protože asi takhle dobré motory nikdo jiný nedokáže vyrobit a hlavně asi taky tak levně. Přesně tak, asi ne. Podíváme se ještě do Indonésie, kde na hustě obídleném indonéském ostrově Lombok došlo k zemětřesení o síle 6,9 stupňů Richtera. Píše o tom Evropsko-středomořské seismologické centrum. Pohyb byl zaznamenán v neděli
14.56 místního času. Zemětřesení se nachází v hloubce 10 km. Ráno byly na ostrově již cítit otřesy. Pak jejich síla vzrostla na 6,3 stupňů podle údajů americké geologické služby. 5. srpna severně od indonéského ostrova Lombok došlo k silnému zemětřesení o škále 7 stupňů. Následovalo chvění o síle 5,4 a 4,3. Podle nejnovějších informací má zemětřesení za následek 436 obětí. A to ještě nemají, nevidí všechny, protože je spousta lidí pořešovaných. Je to dnes čerstvá zpráva, ano. Takže to určitě není konečný počet. Já vždycky na konci těch zpráv tady mám takové hororové přírodní katastrofy. Taky tam dávat. Ne, tak je to také potřeba vědět, že už i ta země toho má plné zuby. Tak v Indonésii je tektonicky aktivní zóna. Tak tam ty zemětřesení bylo hodně. Podívejme se na tu příšernou tsunami. Co tam tenkrát zabila. Já nevím, kolik 300 tisíc lidí, nebo kolik to bylo. Je to velice, velice seismicky aktivní. To spíš mě bude zajímat, jak se budou bránit tomu předpovězenému zemětřesení Japonci. Ano, tam jako je teď v současné době vyhlášeno nějaký stupeň ohrožení. Právě. Očekávají silné zemětřesení, tak tam to je hustější. To uvidíme. Ale já tady mám ještě jenom takovou otázku. Kolik stupňů Richterovy stupnice si myslí, že vydrží Krymský most, který postavil, teď byl otevřený, že letos. Takže kolik stupňů si myslí, že vydrží? Tak jak je konstruovaný? Já řeknu na 7 stupňů Richterovy stupnice. Seš vedle jak jedle? 9. Dokonce ten nejsilnější zimě si sním 9. Ale... Byť nad ním ohrnují leckteří nos, tak musím říct teda, že je to opravdu úctyhodné vystavit most, který vydrží až 9-stupňové zemětřesení. Pokud se pamatuju, tak zemětřesení od té doby, co byla ta stupnice uznána, tak 9-stupňové zemětřesení snad bylo jenom jednou. A mám takový dojem, že to bylo někdy v San Francisco, ale to ještě ani se to neměřilo, to zpětně, že tam zemřelo spoustu moc lidí. A takže 9-stupňové zemětřesení asi nepamatuju, kdy by za posledních 30 let bylo. A jestli to ten most vydrží, no tak klobouk dolů. Řekla bych, že ten most je tak konstruován, že je skoro, bylo by vhodné, kdyby Italové požádali teda ty Rusy, aby jim pomohli s mostem v Janově. Měli to hodně rychle postavené. Takový obrovský most. No. Nevím. Můžeme si jenom přát, aby tam na tom Krymu žádný zemětřesení v síle 9 Richterů nenastalo. A ten most nemusel být zatěžkán tadyhletou zkouškou. Mě by zajímalo v Itálii, kdyby bylo bývalo zemětřesení, to, jak by dopadl tento most. Možná, že by spadl ještě dříve. To by spadlo ještě dříve, ano. Tak. Takže vážení milí posluchači, mosty jsme skončili dnešní komentované zprávy. Doufám, že tady žádné zemětřesení u nás nebude. A pokud by bylo, tak jen takové, že se vám zaklepou hrníčky v kredenci a tím by to skončilo. A žádné další horory, doufám, že nás nebudou čekat. Tak bychom zažili zemětřesení tehdy na dovolené v Istrii, kdy jsme byli v pronajatém bytě. A ono se to rozhoupalo, až popraskali dlaždice na zemi, se zpříčili a popraskali. Ano. A nebylo to nic příjemného. Nejdřív jsem se říkala, Ježišmarja, vždyť já jsem vůbec nic nepila, žádný alkohol. A takhle se motám, jako co to je. A to je obrovská nejistota, kterou cítíte. A najednou na zemi dlaždičky se začaly proti sobě, se zpříčily a začaly praskat. Než se zvedli, pak začaly praskat. Ano, začaly pak praskat. Takže jsem rychle běžela pro Vladimíra, který byl na terase, který o něčem nevěděl. A jenom se divil, že ty ptáci v okolí všichni vzlétli. A řvali. Ale tak. Ta betonová terasa se nehejbala. Ta byla masivní, takže ta se necestovala. No, já jsem tam nevěděl. Byl větší masiv. Asi větší masiv. Tak.
Tak, takhle vypadá také v Chorvatsku zemětřesení. No, a to je od nás opravdu už všechno. Mějte se moc pěkně, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne. A ještě úplně na závěr zdravím jižní Čechy. Bylo to krásné, jižní Čechy jsou nádherné a moc mě těšilo, že jsme tam mohli se tento víkend podívat. A také jsem chtěla poděkovat ještě panu Mikuláškovi, dorazil nám balíček, a já se s ním spojím a určitě si o tom popovídáme. Děkujeme za čajíčky a za med. A to už je skutečně všechno, mějte se moc fajn, mějte se rádi a brzy naschledanou. Dobrou noc.